vysvetlite našim divákom, akú kompiláciu ideme. Hm, už žiadnu. No aj to piti. Náhradný plán. Zikse. Aha. Vytrolíme divákov. Ja si zahrám zase puding. Puding. Ja si dám teďka asi už poslední hru, potom budu muset. A večer? No, asi hodně pozdě přijdu. Respektive, můžu být tady na faceu, ale tak všechno asi co můžu. Ale ty... Ty zase budeš oný, frajerka zase, ale, čo? Pod stolom a ty, ja na Facebooku, ježiš. Ešte chodňa. Potom mu ulti napíše na Facebooku, že vieš čo, dneska sme spravili také chyby a o Zizu. Čo? Neviem čo mám napísať. Delej, vole. Čím sa smieš, ty krepe? Zizu ide džanglit, paráda. Drž hubu, vole. Triplek, vole! Sorry. Kúka na Facebook. Neboj sa, Zizu, také fotky tam ešte nemá. Zizu, on je niekedy taký omráčený, no to aj keď som hral s ním dole, tak som tam bol taký omráčený, vieš, tak som... Už viem, prečo bol taký omráčený nejaký. No, už to dáva význam. Hej, už sme to pochopili. Ešte takový kratný. Ideš šťadne tam tu. Kebabo, garnič, internet. Prečo tu nebudeš večer, Zizu? Hej, budu tady. Čo? No, budu tady. Ale hrať. Tak vole, ne. Že zítra odjíždíme. Čo? Pozitří vlastne. Čo? Protože mám lepší program než seš ty, vole. Co ti na to mám říct? Já již tak hovorím, hele. Neboj, Zizu, ty to potěháš. Poslouchejte, Diamond 1 Lulu, Diamond 5 Lindsay. Lindsay! Zlatina 2 prstem Morgana, Gold 2 prstem Shivana. Lindsay, please, carry me. Muay Thai Lindsay. Lindsay. Nočte. Diamond 1 Lala. Lala. Nie, ona je Lulun. Linsin. Linsin. O, ja budem Orianan. My máme vlastne nové piky. Orianan, Jinxn, Vine, Deep Terror, Thresh'n, Zakn. Zakn. Shivan. Caitlyn. Morgan. Ja chcete dám jedno. Morgan. Morgan. Co to děláte, že to je Morganan, vole. Magický vojovník. Hej, to jsou Poláci, ne? Magický. Magický vojovník. No tak ale tak... Jotter variant. Lindsay, to bude Poliak a Grepa. Lindsay. Lindsay, Gerim. Budu já nějaké plays? Ulti. Tomové? Hej, poslouchejte mě teď vážně. Pojďte to defovat, já si myslím, že půjdu inlet. Dobre, a kdo pôjde inlet? Lindsay? Já si myslím, že je Lava. Jste piče, vole. Please, stop. Lulu Diamond 1. Lindsay. Platinum 8. Lulu je Diamond 1. Jo. Počúvajte, jak říkáš? Drž hubu, Triplex, drž hubu. Jsou primédi, takže asi jo. Počúvajte. Jo, koupím vás dva dámy se. Čiže Zizu, ty si tu jebá tuto hru a potom už nič, hej? Asi hej. No nebude mít koho flambovat. Takhle... Zizu preferuje. Co? To je prostě tenhle. Stačí. Ne, nestačí, já si to vezmu. Masteru se řápe Jack na Morgana, ty pičo, co to je, vole. Jebe ti. No dobře, není to tak málo, ok. Teda tak moc. Ale je to dost. Ona má runy na HPčka, proč má runy na HPčka? Můžeme hrát trošku agresivní proti ním. Jo, to jo. Ale pozor na Lindsayna. Teď jsem to chtěl říct.